Vítám vás dnes večer na takovém prvním letním programu, který doprovází trienále současného středoevropského umění. Já si vždycky nosím na pomoc knihy. Tady je katalog a v budově nad námi se nachází expozice, která prezentuje výtvarné umění nějakým způsobem reflektující naše zadání, a to bylo univerzum. Máme tady někde skrytou Barboru Kundračíkovou, to je šéf-kurátorka tohoto podniku, vlastně jakéhosi prvního ročníku trienále, budeme navazovat a pod jeho křídla jsme schovali tedy doprovodný program, v němž architekti, urbanisté, teoretici nějakým způsobem reflektují téma univerza nebo se ho dotýkají. A je mi ctí představit dvě milé duše z Prahy, paní architektku Pavlu Melkovou a snad to můžu prozradit, dceru Terezu Melkovou. Obě jsou činné v ateliéru MCA, ještě společně s architektem Cikánem. Co se týče architektonické praxe, tak jste jistě mohli zaznamenat jejich velmi úspěšné realizace, naposledy například památník Jana Palacha ve Všetatech, slavný je taky památník Heidrichiády v Praze a další kniha jako pomůcka, kterou jsem přinesla z domu, vlastně největší úspěch sklidila rekonstrukce a úpravy bastionu 31 u Božích muk v Praze. Nechám kolovat tuhletu publikaci. Ve své době, psal se rok 2012, získal vlastně hlavní cenu Grand Prix české architektury. Nechám kolovat. A i z úpravy té knihy seznáte tak trošku charakter práce paní architektky, velmi precizní, jestli se do toho můžu pouštět, radši ne, to by bylo nadíl. A možná se s tím, možná na to narazíme v prezentaci, jaký je charakter její práce. No, ale on je zarámován taky teoretickými výstupy. Paní architektka vydala několik knih, kde mapuje vlastně vztah společnosti k architektuře, k fenoménu urbanismu a podobně, jeho roli. A nutně se musela dostat a zabývat se veřejným prostorem. Svoje postřehy aplikovala na IPRU, asi znáte Institut plánování a rozvoje hlavního města Prahy, kde svého času zakládala kancelář veřejného prostoru a taky je spoluautorkou manuálu veřejných prostranství. Něco podobného teďka právě dělá pro Olomouc, protože vlastně získala zakázku tohoto typu a můžeme se těšit průběhu přednášky, určitě na pár detailů z téhle práce a potom na podzim paní architektka Křenková, kterou tady taky vítám, by měla následovat přednáška další, která tu koncepci veřejných prostranství města Olomouce právě z rukou ateliéru MCA představí ještě detailněji. Dneska se tedy budeme držet v obecnější rovině, tak aby se nám to téma mohlo točit kolem univerza, jakési obecné představy o tom, jak funguje náš svět, jehož jsme součástí a jehož součástí je i náš každý krok, když procházíme třeba městem, ulicemi, náměstími a podobně. K tomu představování musím dodat ještě, že paní architektka je taky pedagogicky činná, působí na Fakultě architektury ČVUT v Praze. Taková zajímavost, kromě teoretické architektonické práce píše poezii a doporučuji vám, seberte si jeden z těch letáčků, které se tady různě vyskytují v tomhle prostoru, tam byste našli takovou skromnou ukázku poezie a taky v obrazovkách, jak ve výkladní skříni Muzea umění tady na ulici anebo cestou do expozice trienále uvidíte takový širší záběr prací. Nejenom poezii, nejenom nahlédnutí do koncepce veřejných prostranství, ale také jakýsi fiktivní záměr intervence přímo do prostor Olomouce. Říká tomu receiver. Můžete si to tedy nastudovat, jak by to mohlo fungovat. Tak přestanu už mluvit, předám slovo. Čeká nás přednáška, asi hodinová, potom bude prostor k diskuzi, ke které vás vítám a prosili mě naši technici,
Každý dotaz potřebujeme taky takto namluvit do mikrofonu, protože celá věc je snímaná tak, aby se potom ze záznamu na to mohli podívat ti, co nemohli přijít fyzicky dneska, protože mám radost, že jste tady poslední den školního roku a vy jste přišli, takže si toho cením. Předávám slovo. Tak dobrý večer. Děkujeme, že věnujete čas ne ani tak nám, ale veřejnému prostranství Olomouce a dokonce dneska vůbec tomu přemýšlení o prostředí okolo sebe obecně. Já ještě paní architektku Mektovou trošku doplním, ona pořád říkala paní architektka. Ta koncepce veřejné prostranství města Olomouc a vlastně i ten myšlenkový svět, který je za těmi knížkami, to je výsledek nějaký jakoby práce nás všech, MC Ateliéru a kolegy Mirka Cikána a Terezy Melkové, dalších kolegů, jeden z nich, pan architekt Jiří Opl, tamhle se tísní pod tím schodištěm. Takže to prosím berte, jakože opravdu je to jako širší myšlenkový svět, nejenom můj. To téma veřejný prostor jako kontinuum, které jsme si pro dnešek zvolili, tak myslím, že nám vlastně krásně nahrálo téma trienále, které, já to tady ocituju, ve své anotaci říká, že se věnuje významu prvků tvořících svět, který obýváme, což je vlastně věc, která se velmi úzce týká veřejného prostoru, architektury a i toho způsobu, jakým já a náš ateliér vlastně na to prostředí architektury nebo vůbec prostředí okolo nás nahlížíme. Zároveň v té anotaci se zmiňuje, že vlastně toužíme jako lidi po nějaké celistvosti toho prostředí okolo nás, ale přitom děláme všechno pro to, aby jsme ho nějak rozdělili a já si myslím, že právě ten veřejný prostor, ta veřejná prostranství v tom prostředí města jsou přesně to, přes co vlastně můžeme dosáhnout té celistvosti nejenom jakoby reálné, ale i v tom vnímání. Dál. Ta naše dnešní přednáška bude mít tři části. V té první vlastně já řeknu něco trošku úplně obecně o tom, jak vnímat, ne my jako architekti, ale především vy jako uživatelé, jak můžeme vnímat vlastně ta veřejná prostranství jako univerzum, jako kontinuum. Potom představím tu intervenci, která je vlastně takový, jakoby řekla bych, průřez mezi tím obecným tématem kontinua a tím tématem koncepce veřejných prostranství Olomouce, protože ten rysíluje něco, skrz co právě můžeme ta veřejná prostranství jako kontinuum vnímat. A v té třetí části bychom, respektive Tereza, bychom představili takové jako seznámení s tím, ne s výsledkem té koncepce veřejných prostranství, protože my jsme někde v půlce práce, to je potřeba říct, ale s tím přístupem, jak k tomu přistupujeme a jak vlastně ten přístup souvisí s tím obecným povídáním, který budeme říkat na začátku. Dál. Veřejné prostranství jako kontinuum. Ta myšlenka vychází z toho, že my se vlastně těm veřejným prostranstvím, jejich kvalitě věnujeme už hodně dlouho, hodně intenzivně to potom nabralo nějaké, řekla bych, jako realizační a praktické obrátky při zakládání kanceláře veřejného prostoru v Praze. A protože to byla taková doba, kdy vůbec v politice, ve výstavbě města, v tom plánování, na rozdíl od jiných měst, zejména na západ od nás, kde ten veřejný prostor už byl nějaké samostatné téma, o kterém se samostatně mluvilo, samostatně se do něj investovalo z rozpočtu města, byl to prostě samostatný cíl, opravdu kvalita veřejných prostranství jako takových, tak my jsme se hodně museli soustředit na takovou tu úplně jako bazální rovinu, která je o tom vůbec učinit ta veřejná prostranství obyvatelná, oživit je, vůbec je uspůsobit tak, aby se začali vnímat jako samostatný prostor, který má stejnou váhu jako vnitřky těch budov. Ale dneska, já už si myslím, v Praze je to po 7, 8, to byl rok 2012, takže vlastně po 8 letech,
kdy dneska už se vlastně ta snaha dívat se na ten veřejný prostor jako nějaký samostatný cíl politiky toho města architektů postupně rozšiřuje i do ostatních měst a jsem moc ráda, že to funguje i v Olomouci, tak si myslím, že už je potřeba začít se dívat i na další vrstvy vlastně té kvality veřejných prostranství, na který jsme se vlastně pro podchytávání ty první moc ještě nedostali. A dál, jo, ne, tady to ještě ne, ještě to už, jo. A to je vlastně, ta první vrstva se koncentruje na užívání, aby ty veřejné prostranství vůbec fungovaly, aby jsme v nich mohli dělat to, co potřebujeme, dostali jsme se tam, kam potřebujeme, aby to bylo bezpečné a komfortní. Ale určitá nadstavba je vlastně vnímání těch veřejných prostranství z hlediska prožívání. To znamená, to, co vidíme, to, o čem přemýšlíme, to, čím nás ta veřejná prostranství můžou obohatit. Ty roviny, je jich hrozně moc, je nějaká reprezentativní, nějaká historická, nějaká významová, ale je i třeba sociální a tak dále. A já bych se dneska chtěla soustředit na takovou tu trošku jakoby fenomenologickou, na to, co opravdu vnímáme, co cítíme, co vidíme okolo sebe, jaký nám dělá ta situace obraz v hlavě, jak se cítíme, jinými slovy. Dál. To znamená, to kontinuum veřejných prostranství je právě součástí toho vnímání těch veřejných prostranství. Dál. Ve chvíli, kdy se budeme snažit představit si, že ta veřejná prostranství jsou vlastně nějakým kontinuem, nějakým univerzem, tak najednou už jsme překročili tu kategorii veřejné prostranství, která znamená místa, která jsou veřejně přístupná, ale už v podstatě mluvíme úplně o celém exteriéru města. To znamená o tom prostoru, který je mezi domy, najednou jako zapomeneme na to, co je soukromé a jenom to vidíme třeba z ulice, co je polosoukromé a celé vlastně veřejné, jde v podstatě o to, co vidíme, co vnímáme mezi těmi domy. Dál. A potom v téhle rovině se dá říct, a tady já už jako to vedu k takové jakoby umělecké licenci, takové jako trošku obrazotvornosti, už je to taková malinko hra, tak si můžeme představit, že ta veřejná prostranství vlastně protékají tím městem jako takový proud univerza, míří někam k obzoru. Kdyby vy jste nekoukali na nás a mohli jste se dívat takhle z toho okna, tak by se to tam vlastně hrozně hezky ukázalo. A člověk si uvědomí, že ten exteriér města je vlastně něco, co skutečně se jako nezastaví, jo? Že buď to teče mezi domy a když už nemůže mezi domy, tak proteče horem vlastně přes to nebe a je to skutečný kontinuum. Je to prostě něco, co pořád pokračuje a pořád propojuje vlastně to prostředí nekonečně a nepřetržitě. Dál. A ten prostor, který vlastně protýká mezi těmi domy, tak pro mě je vlastně plný vztahu. On je vlastně tím, kde se odehrávají ty vztahy mezi objekty, mezi člověkem a objekty, mezi jednotlivými lidmi a dokážu si představit, že vlastně to je nějaká energie toho veřejného prostranství, která je vlastně tím kontinuem, tím proudem dál. Taky si můžeme představit, že vlastně tenhle proud toho univerza, ten proud toho prostoru exteriéru je města, že je třeba něco, co právě uspořádává ty jednotlivosti k celku. Jako malý měřítko ke střednímu měřítku a to všechno, řekněme, k horizontu toho města. V Olomouci je to krásně vidět a pak si to ukážeme na nějakých konkrétních fotografiích, protože ona má velmi jakoby bohatý ten terén a jsou místa, kde skutečně vnímáte vlastně ten vztah od detailu přes to střední měřítko až k tomu obzoru, až vlastně ke krajině. Dál. A skrze ta veřejná prostranství můžeme vlastně vnímat i sebe, to svoje postavení v univerzu. Můžeme si představit, že ty vztahy jakoby protékají skrze nás, skrze naše vnímání, že my jsme vlastně ten, kdo je dokáže propojit, kdo si je dokáže uvědomit, kdo je ve středu toho proudu. Dál. Ta myšlenka, že to kontinuum města vlastně tvoří vztahy a nikoli ty objekty samotné, tady si dovolím malou odbočku dál. Paní architektka Mertová tak mile tady poslala kolovat tu knížku o Bastionu, což mě jako skoro dojalo. To byla totiž naše moje, ale i naše ateliéru úplně první knížka. Myslím, že je to vlastně v podstatě skoro 10 let, byl to rok 2012. Od té doby jich vyšlo asi 10 a poslední byla právě tahle architektura reciprocity.
Byla k ní výstava ve Fragnerově galerii a protože ta výstava je putovní, tak teď by měla být na podzim na fakultě architektury a možná potom ještě někde. A ta knížka i ta výstava je vlastně takový manifest architektury, který s tím kontinuujeme a s tím, o čem dneska mluvíme a i s naším přístupem ke koncepci veřejných prostranství o moc velmi úzce souvisí. A ten manifest vlastně říká, že na architekturu se nemáme dívat tak, že se ptáme, jaká je, jak vypadá, ale že se na ní máme dívat tak, že se ptáme, co způsobuje. To znamená, jaké vztahy okolo sebe způsobuje, jaké vztahy na stole, jaké vztahy vytváří, jaké vztahy přerušuje, jaké vztahy navazuje. A dál. A když mluvíme vlastně o těch vztazích, které si umíme představit v tom exteriéru města, v tom kontinuu veřejných prostranství, tak je to zároveň místo, skrze které ten veřejný prostor vlastně komunikuje. Je to nějaké místo jazyka toho prostředí a dál. A zase ve vztahu i k té koncepci, k tomu přístupu, si myslím, že skutečně je to ten nejdůležitější prostor města, že si můžeme představit, že vlastně ten veřejný prostor, že skutečně je to nějaká tvář, že jsou to nějaké oči, které se na nás dívají, nějaká ústa, nějaké místo, skrze které s námi celé to město hovoří. Ale když mluvíme o jazyku, vlastně o jazyku prostředí, jazyku architektury, jazyku těch veřejných prostranství, tak je potřeba si uvědomit, že to není jenom jazyk, který mluví to prostředí, ta architektura, ta veřejná prostranství, ale že i my jako uživatelé musíme mít nějakou schopnost ten jazyk vnímat. A zároveň ještě je to jazyk, který vlastně my jako architekti, jako tvůrci, nebo nejenom architekti, ale všichni tvůrci toho prostranství, toho prostředí, do toho vkládáme. A já si myslím, že je to všechno jeden jazyk. No, ještě se k tomu dostaneme. A tak mi připadá hrozně důležitý, jakoby, aby třeba my jako architekti jsme se hodně zabývali tím a chápali, a to je to, o čem je řada těch knížek a čím se vlastně jako ateliér taky zabýváme a ve škole to učím. To je vlastně ta schopnost nejdřív pochopit, jakým způsobem vlastně lidi to prostředí vnímají, do jakého jazyku se ho překládají a umět potom jako architekt ten samý jazyk vlastně do toho vložit, dát ho k dispozici té architektuře, tomu prostředí. Dál. Když se vrátím zpátky k tomu, že veřejná prostranství mluví, mají nějaký jazyk, tak potom se vy jako uživatelé, my jako architekti můžeme ptát, jakým jazykem opravdu s námi ta veřejná prostranství mluví, skrze jaké formy, zkusit si to představit. Dostanu se k tomu za chvíli. Jak mu rozumíme? A v čem je specifický ten jazyk veřejných prostranství oproti jazyku domů? On je opravdu trošku jiný a souvisí to právě s tím kontinuem, s tou prolínavostí skrze celé to město. A proč je pro nás vlastně důležitý ho ovládat a pro to město? A jak ho můžeme využít pro ovlivňování toho města? Já tady zkusím dál už vlastně na třech příkladech, přímo z Olmouce. Tam už i vidíte, už to trošku přesahuje k tomu receiverovi, k té intervenci, ke které se dostanu. Ale zatím, co se týče toho místa, to zase je jako snaha teď vytvořit nějaký jako obraz ve vás pro vaši představivost. Ale já si třeba dokážu představit, že jako normální text, věta se sestává ze znaků, ze slov, z odstavců a z vět, tak stejně je ten jazyk toho města. Když se třeba díváte tady na ten obrázek, tak si můžeme představit, že jako jsou ty znaky, slova, odstavce, tak i vlastně ta veřejná prostranství mají takové svoje dílčí záchytné body. To jsou ty jednotlivosti, o kterých vlastně mluví i anotace celého trienále. A ty fungují vlastně v tom nejmenším měřítku, v tom středním i v tom největším. To už je právě ten obzor, to kontinuum. A ty jednotlivosti, to jsou vlastně dlažby, jsou to zdi, jsou to kmeny těch stromů, jsou to sloupy, jsou to ploty, spáry, siluety těch domů, prohlubně, větve, otvory, vodní hladina, schody, věže, průhledy, květy, brány. Dál, zároveň si můžeme představit, to už je hodně vlastně v té fenomenologické rovině těch vztahů, že ty vztahy, které obsahují strašně moc věcí,
tak například jsou to ale jako opravdu fyzické vztahy mezi těmi objekty. A ty fyzické vztahy jsou hodně podobné vlastně mezilidským vztahům. Je to i něco, co cítíme sami, jako v psychice, v tom fyzickém vlastně fungování v prostoru. Takže můžeme si jakoby v tom jazyku představit, že ty domy, ty objekty, že tam jsou nějaké vztahy vzájemného podepření, zaoblení, uhnutí, opření se, odstoupení, přimknutí, oddálení, zakrytí. A je potřeba se dívat vlastně na ten obrázek, jo, a vlastně to tam vidět. Nějakého odsunutí, přiklonění, obejmutí, odstrčení, proříznutí, rozevření, ochránění, vztažení vzájemného, propojení, stoupání k sobě, obkroužení, prolínání, vrstvení, natažení a nekonečně vlastně to, co napadá, tohle napadá mě a pak mnohem víc napadá vás. A další způsob dál, který vlastně můžeme v tom kontinuu, v tom, jakoby v tom tekutém univerzu toho exteriéru města si představit, je, že ho taky tvoří pohyb. Tvoří ho pohyb lidí, zvířat a taky ho tvoří fyzikální vlastně entity, to znamená světlo, nějaký zvuk, vítr a taky ale příběhy a významy vlastně toho místa, ať už horizontální nebo vertikální. Když paní architektka Mertová zmínila tu poezii, tak já, když ji neumím moc číst, tu svoji, tak jsem si řekla, že vám 3 ty básničky přečtu, protože si myslím, že v nich ten jazyk, o kterém mluvím, jako je, že je to vlastně ten obraz toho cítění toho okolního prostředí, ne že by to byl jeho popis, ale je to vlastně nějaký jakoby obraz toho, jak třeba já ho vnímám. A myslím, že ty vztahy, nebo ten jazyk těch vztahů, že tam je patrný. Plnost v neúplnosti. Prožít, strom v listu, knihu ve slově, lásku v očích, cestu v kroku, bolest v trnu, slunce v paprsku, dům v kameni. I to je větší než jeden život. Druhou, po vichřici, drť prostoru, skřípí pod nohama. Náhlé odlomky, v každém ještě, hrdá paměť tvaru celku. A poslední, město stoupá ke svahu, skrz oko drátu, svah k vinici, vinice k domu, víno do hlavy, srdce ke rtům, chvíle ke kameni. Tak dál. Teď se dostávám k té druhé části, to je návrh intervence. Ten návrh té intervence vznikl právě na základě trienále. My jsme dokonce původně uvažovali s organizátory, že by se zrealizovala v rámci trienále, ale protože jsme s tím začali v té složité době docela pozdě a ona ta intervence není jednoduchá, zejména tou realizací, protože přece jenom, i když může být dočasná, tak ta její materialita, ta náročnost na toto udělat trošku asi přesahuje určitou krátkodobost samotného trienále, takže zatím jsme ji ukázali jenom ideově dál. Jsou to objekty, kterým říkáme receiver, jako přijímač. A ten receiver dál je vlastně obraz toho vnímání, o kterém jsem mluvila. Když si představím, že je to prostředí, pak na druhé straně je obraz toho prostředí v naší hlavě, vlastně v našem vnímání, protože já jako i si umím představit s určitou uměleckou nadsázkou, že to prostředí vlastně existuje jenom jako jeho obraz v naší hlavě. To znamená, mě jako architekta vlastně mnohem víc zajímá ten obraz toho prostředí v hlavě těch lidí, než to prostředí samotný, protože já si myslím, že ono vlastně jakoby platí až v té hlavě. Teprve v ní je vlastně jako lidský pro lidi, pokud to beru jako z hlediska člověka, to znamená pominu, že nejsme na světě jediný. To znamená, ten receiver je vlastně jakási deska mezi tím prostředím a tím naším vnímáním. Je to přesně ten obraz, na kterém se odehrává ten přenos reálního prostředí do našeho vědomí.
dál, ale zase, aby to nepůsobilo polopaticky, to není postava. To je opravdu jako ta abstraktní deska. Jo? Je to opravdu to vnímání. Zároveň těch receiverů by mělo být víc, každý jiný. Vlastně ten výřez ukazuje určitou subjektivitu, protože všechny ty, žádný ten obraz vnímání není totožný s žádným jiným. To prostředí, jo, to je pořád jenom jedno, ale ty naše obrazy vnímání jsou subjektivní. Ale zároveň pro mě vlastně to prostředí je součet všech těch subjektivních vědomí a v tom je vlastně ta univerzalita. To znamená, ten receiver jakoby ukazuje, každý ten člověk, který se podívá skrz tu díru, skrz ten výřez, představí si, že to je ten obraz jeho vědomí a vlastně pomáhá mu jako určitá vizualita toho prvku, té intervence, protože ten výřez mu pomocně, když takhle uděláme, že ho to všichni umíme, prostě výřez prostředí jako fotograf nebo jenom tak cvičně, tak najednou ho vidíme jinak, protože nás to koncentruje na ten výřez jako na obraz. Umíme se víc jako na něj soustředit. A ten receiver tím výřezem vlastně nám ukazuje představit si skutečně ten obraz v tom výřezu, ale co cítíme, do jakého jazyka si ho překládáme. A potom je to ještě taková jakoby symbolika, že cílem vlastně té architektury, toho vystaveného prostředí, těch veřejných prostranství nejsou ani sami, cílem je ten člověk. To znamená to vědomí, jak se tam cítí, jak ho prožívá, jak ho vnímá a toho je vlastně ten receiver symbolem dál. To znamená, i když ta intervence někde fyzicky existuje, tak nám jenom připomíná, že teoreticky ty receivery, jako jsou všude okolo nás, jsou to všechny ty naše vědomí, ty obrazy, které všude v těch veřejných prostranstvích já jako architekt si musím umět představit. Já si musím umět jakoby představit tu architekturu, to prostředí skrzeva toho receivera, skrzeva to vnímání, protože proto to dělám. Dál. Tak a tady je ukázka, jak třeba by mohly vypadat, kde by se v Olomouci mohly instalovat. Mysleli jsme si, že by mohly být i pohybliví, to znamená, mohly by se potom městě měnit dál, protože kromě vlastně téhletý roviny, já nechci říkat, že je to hra, ale vlastně je to hra, zkoušet si vlastně soustředit se na to naše vnímání, tak zároveň jsme si mysleli, že vlastně jsou to, řekněme, říkáme jim stély, těm receiverům, že potom vždycky na té dolní části by mohly být i nějaké informace velmi stručně o tom místě, třeba na kód, a že pokud by se po tom městě pohybovali v nějaké frekvenci, tak by i mohli upozorňovat na ty místa, které vlastně my díky té koncepci víme, že vyžadují nějakou diskuzi, vyžadují nějakou proměnu. A na začátku té proměny právě může stát ta snaha opravdu je navnímat plně, komplexně, ale zároveň to začít překlápět do reality, jako jak opravdu to místo proměnit, aby ten obraz, který máme o něm v hlavě, byl lepší. A to už není zase jenom jako ten umělecký obraz, to už je opravdu i velmi praktické, jak se tam cítíme a tak dále. Takže tolik návrh intervence pro Olomouc, který doufám, že třeba město bude mít chuť zrealizovat, ale zatím je jenom v rovině návrhu. Tak a já myslím, že je to poslední slide, který se týká receivera. Já ještě uvedu koncepci veřejné prostranství města Olomouce obecně a pak vlastně pro představení těch přístupů, jak k ní přistupujeme, to předám Terezce. Koncepce veřejný, ještě rovnou bych řekla, tady teď neděláme nějaké oficiální představení, jo, aby třeba ani paní architektku Křenkovou jsme nedostávali do spaku, že tady vzniká nějaká prezentace té koncepce veřejnosti, tak to vůbec není. Je to spíš, řekla bych úplně naopak, je to taková ukázka, na který chceme ukázat ten obecný přístup k veřejným prostranstvím, o kterém jsme mluvili, jak se třeba propisuje tady u vás ve městě v té koncepci. Ten dokument, ta koncepce je zadaná městem Olomouc a smyslem té koncepce je, stejně jako všech ostatních koncepčních dokumentů v různých jiných městech, kromě Prahy jsme je dělali v Pardubicích, v Karlových Varech, v Jičíně a tak dále. Snažíme se do nich, teď už se jako začínám překlápět do roviny praktický, trošku unikám z té poetický, začínám být trochu politik a už se jako vracím do toho reálního světa, zejména v té Praze,
tím, že to bylo poprvé, že jsme vlastně dělali něco, co v Čechách fakt nebylo. Nebyla a do dneška vlastně není žádná oficiální metodika koncepčních dokumentů. My umíme plánovat jenom územní plán, strategický plán, územní rozhodnutí, stavební povolení. Ale vlastně to, co by tomu mělo předcházet, ta koncepce, to znamená ta úvaha, kam vůbec směřujeme a dívat se na ty věci jako na celek koncepčně, než je začneme opravdu dělat, to tady nebylo. Takže v té Praze myslím, že někdy docela bolestně jsme prostě se k tomu prošlapali a udělali jsme spoustu chyb. A já se teď snažím opravdu to know-how přenášet do dalších měst, pomáhat jim a taky ho obměňovat pro ty města, protože ono to nikdy nejde vzít mechanicky. Prostě každý to město má své potřeby, Olomouc má zase úplně jiný než Pardubice. Ale ta zkušenost se pořád vyvíjí a pořád přenáší. Takže ta fáze, kde jsme dneska v Olomouci, si troufám říct, že zase zahrnuje všechny dobrý a špatný zkušenosti z té práce z těch ostatních měst, Prahou počínaje. Pro dobré porozumění těch z vás, kteří jakoby přišli, aby jsme se bavili konkrétně třeba i o té Olomouci, ta koncepce, ona nenavrhuje, protože se věnuje celému městu, věnuje se veřejným prostranstvím celého města. Ona nenavrhuje jako studie ty konkrétní místa. Ona vytváří nějaký celistvý obraz kvality veřejných prostranství Olomouce na dlouhou dobu. Ona vlastně vytváří ten horizont a dělá se hlavně proto, aby všechny dílčí věci, které se v té Olomouci dějou, se neděli bez ohledu na to právě, co způsobí jako v tom nejbližším celku nebo širším celku nebo úplným celku, ale zvědomím na něm spolupůsobí do budoucna a pomáhají. Není to něco, co se zrealizuje zítra nebo za rok, celá ta koncepce. Je to opravdu ten horizont, ke kterému jednotlivý projekty směřují. Ale kromě toho, že vlastně by měla koordinovat ty, které se dějou nezávisle na ní. Prostě řada věcí se tady děje, dít se budou, některý mají nějakou technickou potřebu, někde je potřeba vylepšit ty veřejná prostranství jako taková. Ale zároveň ona by měla iniciovat ty úpravy. To znamená, měla by pomáhat městu být takový receptář, z kterého si může vybírat, ať už v nějakých krátkodobých akupunkturních zásazích, které jsou za mý peněz a jdou hned, až v dlouhodobých, opravdu, které jsou drahý, ale je nutný infrastrukturní, dopravní a tak dále. A ona má dvě části. Jedna je mapová, kde vlastně to už ukáže potom Tereska, kde vlastně ty principy se ukazují jako na mapě toho města. A pak má hrozně důležitou část principů. To už je trošku blízko tomu přístupu manuálu, když ta koncepce ve vašem případě není manuál, ale říká principy, které jsou platné pro celé město, ale zároveň je potom tak trošku jakoby adresuje, které platí třeba víc pro centrum a které pro okraje. A tady už asi předám slovo Terezce a myslím si, že pak všechno to můžeme ještě doprobrat v diskuzi trošku konkrétně z toho, co by třeba zajímalo vás, kteří jste tady. Tak děkuju. Tak my uvazujeme tu koncepci kapitolou, které říkáme dlouhodobá vize. Ta vlastně vychází z předpokladu, o kterém jste tady už slyšeli, že ty jednotlivé záměry ve veřejných prostranstvích nefungují tak efektivně jako dílčí věci, pokud nejsou zastřešeny nějakou celkovou vizí do budoucna, která může být jak zastřešením toho, co se plánuje nebo již existuje, tak přesně iniciací toho, co by vzniknout mohlo. Dlouhodobá vize se týká specificky Olomouce a formuluje vlastně témata místopisná jsou to motivy, které teďka jednotlivě krátce představím. Jako první pracujeme s předpokladem nějaké sítě kontinuálně veřejných prostranství městských tříd. V podstatě ulice, přestože to je nejčetnější případ veřejného prostranství vůbec, nejobvyklejší, tak v důsledku nějaké té své spíš infrastrukturní funkce ztrácí, řekněme, tu společenskou úlohu a my tady pracujeme s nějakým předpokladem skutečně městských tříd, které fungují nejenom takhle v obraze jako grafická zkratka, ale v úrovni toho uživatele těch veřejných prostranství jako nějaká kostra, kterou dokáže vnímat. Je pobytová, společenská, snadno se v ní orientuje a na ní potom funkčně jsou navěšena ta další veřejná prostranství. Další velké téma, se kterým pracujeme zastřešující, jsou městské břehy olomoucké, kde vycházíme z předpokladu, že když se k ním přistoupí koncepčně a celkově a skutečně jako k nadřazenému motivu, tak potom
to umožní vlastně smysluplné rozmístění těch jednotlivých charakterů veřejných prostranství, které takové městské břehy nabízejí a které můžou být skutečně různé od nějakých úplně přírodních míst, po místa parkově upravená, po místa vyloženě městská a které nabízí celou řadu využití vlastně v rámci celého toho prostoru řeky. A ten prostor řeky by skutečně měl být veřejným prostranstvím, kde to jenom je možné. Historická situace Olomouce jako opevněného města vlastně dala za vznik takové specifické situaci pásů zelených prostranství nebo prázdných prostranství okolo hradeb nebo bývalých hradeb. A jedním z našich těch hlavních motivů je posílení tohoto prstence zelených parkových prostranství a skutečně pod motem ze zeleně, zelení do zeleně, umožnění kontinuálního prostupu tím prstencem, což se týká potom nejenom těch samotných parků, ale i prostranství, řekněme, městštějšího nebo pevnějšího charakteru, na které to klade určitý nárok, takže ten předpoklad je skutečně, že člověk tím prstencem může projít v nějakém rekreačním charakteru bez zastavení. Olomouc je velmi specifická tou svojí fortifikační historií vojenskou. Nám připadalo, že to je často, co se týče těch veřejných prostranství, motiv poněkud upozaděný. A to posílení té historické fortifikační role města vidíme vlastně ve dvou rovinách. Jedna by se dalo říct, že je tam potenciál pro nějakou obnovu, že ty fortifikační pozůstatky nám slouží jako nějaká struktura, která má mezi sebou taky vztahy. A ty můžou být posilovány a obnovovány. A potom samozřejmě i ta její samotná estetika nebo ten základ může být velmi kvalitním podkladem pro obnovu veřejných prostranství. Když řeknu tady pro příklad ten fragment, co je ve Studentské ulici, kde často vlastně stačí málo, stačí nějaké zpřístupnění a může to být velmi kvalitní veřejný prostor. Olomouc je krásné historické město, které, řekněme, se pyšní opravdu velkou řadou těch jakoby reprezentativních výstavních skříní, ale není to jen to a my se snažíme tam posílit i ty spíš ty, řekněme, vůči těm výkladním skříním nějaké obytné pokojičky jednotlivých lokalit, místa v celé struktuře města, které slouží spíš tomu sousedskému setkávání a koncentrují do sebe vlastně lokality mimo centrum. Tohle je téma trochu analogické k tomu tématu prvnímu. Stejně jako ty městské třídy mají potenciál vytvořit skutečně takovou kostru, která na sebe navěšuje ta ostatní veřejná prostranství. Jsou to i lineární prostranství, spíše rekreační a zelená. A pracujeme se systémem městské zeleně, který vlastně analogicky taky trochu k tomu prstenci zelených parků pracuje s těmi prostranstvími jako s celkem, s něčím, co je propojené a co se skutečně dá projít z jednoho místa na druhé kontinuálně. Humanizace dopravních uzlů, tras a prostranství je téma vlastně, které celá řada měst celkem všude se k něm hodně v obnovách těch veřejných prostranství vrací. Všechna veřejná prostranství, i tak, která mají čistě jakoby utilitární a dopravní funkci, mají potenciál ubytovat daleko větší pobytovost, než bychom často řekli, a je vlastně cílem jít až na hranici toho jejich využití, tak, aby nebyla jakoby překročena s tou obytností a skutečně ji hledat i tam, kde bychom to třeba na první pohled neřekli. Posledním z těch zastřešujících olomouckých motivů naší dlouhodobé vize je péče o centra a nositele kultury a vzdělanosti. Olomouc je taky město kulturních institucí a ty mohou a měly by mít nějaký zastřešující dopad na veřejná prostranství ve své bezprostřední blízkosti. Zároveň ten vztah funguje i obráceně, že ta prostranství jsou jakoby podporou skutečně toho, co se v těch místech děje. A pak je tady ještě jedna rovina, a to je to, že ty kulturní a akademické instituce jsou doopravdy místem vědění o těch městských vztazích a o městě a měly by tak být součástí té diskuze skutečně a toho zapojení do tvorby veřejných prostranství. Jak už tady bylo řečeno, tak vlastně velká část toho té koncepce, kterou připravujeme, je práce s mapami. My vlastně trochu vycházíme z toho, že
ne všude je účelné vlastně všechno předefinovávat nebo příliš předdeterminovávat. A snažíme se pracovat s takovým systémem principů a pravidel, který vlastně tomu uživateli té koncepce by v budoucnu při pohledu na tu mapu, která ta veřejná prostranství nějak základně kategorizuje, dával takový návod, jak se v nich pohybovat a byl vlastně jakoby obecnější, ale v rámci něj by bylo možné ta veřejná prostranství zařadit a ty principy si pro ně najít. A cílem té naší koncepce je ty principy také formulovat. A ta naše mapa, ta veřejná prostranství dělí podle nějakých typologických kategorií, co to vlastně vůbec je, zda jsou to ulice, náměstí a tak dále. Přiřazuje jim významovou hierarchii, jaký mají význam v rámci celoměstského kontextu a také se vyjadřuje k jejich charakteru, to je k jejich charakteru stávajícímu, v jakém typu zástavby se vůbec to prostranství nachází a tam, kde je to účelné, i se vyjadřujeme k charakteru cílovému, jak fyzickému, tak materiálnímu. A já teďka ukážu, jak vlastně pracujeme s těmi principy, takovými schématy, tohle je vlastně, řekněme, výběr, vždycky k těm jednotlivým kategoriím takový výběr příkladů, těch schémat máme celou řadu a když se podíváme na ty typologické kategorie, tak to, jak už jsem řekla, vlastně je, tam máme ta prostranství zřazená podle toho, co to vlastně je, jestli jsou to ulice, náměstí, prostranství dopravní infrastruktury nebo třeba návisek je tady vidět. A potom k ním formulujeme ty jednotlivé principy, tak když se na to podíváme například u té ulici, tak například i takové různé urbanistické odchylky, které v profilu té ulice vznikají, jsou její velmi důležitou součástí a měly by tak být vnímány a podporovány, protože jsou jak příležitostí pro vznik zajímavých míst a příjemných, tak i tu ulici nějak taktují v celé její délce a vytvářejí nějaký rytmus, bohatost těch aktivit, která se v ní může odehrávat. Pak tady třeba vidíme to, o čem jsem už mluvila, že prostranství dopravní infrastruktury, když jsou to třeba nějaké mostní konstrukce nebo místa velmi zatížená dopravou, tak často se tam najde příležitost pro skutečně vložení té pobytové funkce. A vlastně se všemi těmi kategoriemi pracujeme tímhle způsobem, takže třeba ruderální vegetace je takové specifické téma zeleně, často opomíjené, které nalezneme v místech, kterým říkáme třeba taky vágní terény, v místech, které jsou vlastně mezi něčím, mezi nějakými funkcemi. A je to vegetace, která tam vznikla, řekněme, náhodně nebo bez nějakého lidského přičinění. A proto třeba formulujeme princip, že tam, kde není nějaký hodnotnější záměr, tam vlastně jakoby je výhodné s tím, co tam je, pracovat. A dokonce takovou situaci třeba podpořit nebo na ní jenom upozornit a může se nám stát velmi kvalitním základem pro tu obnovu těch veřejných prostranství. Tak tohle jsou třeba kategoricky ta, co se týče kategorie, tak jsou to ta zelená, přírodní, parková, krajiná, veřejná prostranství. A tak podobným principem pracujeme i s těmi hierarchiemi. Třeba v těch celoměstsky významných třídách hodně pracujeme s těmi principy skutečně vyváženého vztahu mezi jednotlivými uživateli. Ulice má vždycky určitou šířku a řekněme, že není výhodné k ní přistupovat, takže se v té šířce jako první ubytuje pohodlně ta dopravní funkce a potom dojde podél ní na nějaké ubytování těch funkcí ostatních. Ale jde o to skutečně od začátku vyváženě pracovat se všemi těmi uživateli té ulice, umožnit komfortní pěší pohyb. Tam, kde to jde, tak do celoměstsky významné třídy patří stromořadí a integrované opatření pro cyklistickou dopravu, kde je to možné a ty funkce mezi sebou doopravdy vyvážit v rámci toho profilu, který často poskytuje třeba víc, než by se na první pohled při tom současném dopravním zatížení zdálo. U těch lokálně významných míst potom hodně často jde o to, že tam skutečně ten život tvoří ti obyvatele, takže jde o to, jak vytvořit skutečně aktivní centra a aktivní využití a vnést ty aktivity do těch lokálních center, tak ty obyvatele zapojovat jak do tvorby veřejných prostranství, tak je to možné i třeba do jejich potom údržby nebo skutečně jakoby té fyzické tvorby. A jak jsem o tom už mluvila, tak poslední kategorii, se kterou pracujeme, jsou ty charaktery.
A zase na nějakých příkladech je to podobným principem. Tady třeba v tom historickém rostlém městě by se dalo říct, že to, o čem jsem mluvila, těch ulic, že tam je nějaká velká předdeterminovanost vlastně těch úzkých uličních profilů, tak tam je třeba ten komfortní pěší pohyb skutečně prioritu, kterému by nemělo nic bránit, expanze do parterů, parkování a tak dále, to je jako hlavní princip. V blokové rozvolněné struktuře, což jsou vlastně zahradní města, často chybí nějaká centra lokální, která může být velmi malá, vlastně stačí málo, ale která by nějakým způsobem umožňovala ten sousedský kontakt nebo pohyb, pobyt obyvatel v rámci těchto struktur. U sídlišť třeba často mluvíme o měřítku, kde vlastně ten přechod od těch mnohapatrových obytných budov k tomu lidskému měřítku v podstatě chybí. A pokud se tam doplní vlastně nějaké to střední měřítko, mezoměřítko, tak to velmi výrazně napomůže tomu dobrému fungování těch veřejných prostor. U areálů třeba, které jsou jednou z našich vlastně urbanistických charakterů, kategorii urbanistického charakteru, jde především o měřítko v rámci města, jejich přiměřenost té struktuře, ve které se nacházejí, a je možné i v situaci, kdy to měřítko neodpovídá, do nich tu prostupnost skrze město, na které by měly navazovat, vnášet. Ty informace v rámci té naší mapy vlastně shrnuje asi nejvýstižnější tahle mapa, která ukazuje nějaký obraz města. A podobně jako jsem mluvila o těch strukturách těch městských tříd nebo těch zelených rekreačních os, tak my vlastně pracujeme neustále s nějakou kostrou těch veřejných prostranství, která právě je jak tímhle vlastně grafickým obrazem města, tak potom je i tím obrazem města, který by měl vnímat ten jeho uživatel. A vztahujeme se k nějaké historické logice, k nějaké současné infrastrukturní logice a z toho vlastně kombinujeme takovýhle ucelený obraz v tom městě, který ta veřejná prostranství mezi sebou propojuje a potom předpokládá také navýšení těch dalších dílčích, menších na tuhletu vlastně strukturu. Ten obraz města má vlastně dvě polohy. Jedna je ta, řekněme, pevnější, to je ta struktura ulic a těch hlavních městských parků a skutečně těch různých významných bodů. A druhá je ta měkčí, to je vlastně zeleň. Jsou to ty zelené osy hlavní a tady pracujeme už hodně na podkladu toho, co vzniklo v rámci strategie zeleně pro město Olomouc. A to je k tomuhle všechno. Tak díky moc. Teď je řada na nás, či na vás. Jestli vás napadají nějaké otázky, tak se přihlaste. Tady máme první. Jo, děkuju. Já bych se rád zeptal tak trochu z pozice krajinářské architektury. Mě velmi zaujala vlastně ta metodika, jak pracujete s tím vnitřním prostředím toho města. A jak paní architektka vlastně říkala, tak nějaké legislativní prostředky, které dneska jsou, tak jsou poměrně omezené. Je to například ten územní plán nebo strategický plán. Chtěl bych se vlastně zeptat, jestli máte ambici, nebo jak se díváte na to, že vlastně ta Olomouc je sice vymezená nějakými těmi hranicemi toho urbálního prostoru, ale potom samozřejmě za tou hranicí pokračuje dál ta krajina. A dostáváme se k tématu nějakého propojování sídel a vlastně k tomu, jak pracovat s tím prostorem mezi těmi sídly. Tak já bych se chtěl vlastně zeptat, když vypracováváte tento plán pro to urbální prostředí, je poptávka, nebo daří se vám prosazovat nějakým způsobem, jak dále pokračovat za hranicí toho města i dále do té krajiny? Rozumím. Bylo tam těch otázek víc. Takhle, my pracujeme s nějakým zadáním. To zadání má hranice řešené území, to je vlastně Olomouc. Na druhou stranu, jakoby v těch úvahách, jak
vlastně asi tam bylo několikrát patrné v té prezentaci, tak samozřejmě pracujeme i se širšími souvislosti za hranicemi města, a to je zejména v té úrovni vlastně právě těch vztahů, to znamená propojování vlastně toho, jaký mají vztah části města uvnitř sebe, jaký mají vztah části města vůči okrajům a samozřejmě i za město. Ale to, na co jste se ptal, jakmile jakoby mluvíme o něčem, co je za hranicemi toho města, tak už jsme v rovně iniciační. Vlastně my dáváme podklad k tomu, protože takhle, ještě teď udělám jako malej oblouček vedle. Ta koncepce, kromě toho, že vlastně nějakým způsobem bude definovat nějaké cíle, jak má vlastně ta veřejná prostranství Olomouce, jak mají vypadat, tak ona bude mít i takzvanou implementační část. To znamená, bude mít nikoli jakoby v rozhodovací rovině, ale z naší strany v rovině jakoby námětové, jakými způsoby, v jakých časech a jakými aktéry těch cílů je možné dosáhnout. To znamená, v nich budou i takové náměty třeba, kam asi vy míříte. Bylo by dobré, kdyby Olomouci ještě dovypracovala třeba nějaké strategie, dokumenty a tak dále. A jeden z nich může být například napojení té Olomouce na tu okolní krajinu. No, tam nejspíš něco takového bude. Souvisí to třeba s tou fortifikační architekturou, která už samozřejmě jako přesahuje jako v té logice do krajiny. Takže jakoby ten princip toho propojování, ten nikde nekončí. Že? To jdeme jako pořád dál. Ale a ještě je asi potřeba teda taky říct, vy jste se toho vlastně trošku dotknul nějaké jako závaznosti té věci. Že? To je vždycky jakoby strašně těžká věc, protože výhoda těch koncepčních dokumentů, ať už koncepčních studií, nebo třeba manuálu a tak dále, je i v určitý jako nezávaznosti. Jo? Protože jakmile totiž začnete něco překlápět do vyhlášky nebo v případě územně plánovacích dokumentací do územního plánu nebo do územních rozhodnutí a tak dále, tak jakoby spoustu věcí nesmíte říct, protože ne všechno si člověk může dovolit jako říct úplně natvrdo, že je ten nejchytřejší a prostě ví, že ty věci dalších 30 let musí být tak, jak on tu čáru namaluje. To je to, jak Tereska říkala, že vlastně není možný ty věci předefinovat, protože to od nějakého bodu už může škodit. Takže výhoda té koncepce je trošku v tom, že ona může vlastně operovat s různými principy a iniciacemi a náměty, které sice jako poměrně jasně ukazují směr, to jo, v tom nejsou jako nějak vágní, prostě říkají, tamhle je někde ten cíl. Ale už nemusí jako přesně říct, vede k němu ta čára takhle trochu klikatě zleva nebo rovně nebo zprava, což je vlastně dobře, protože tím pádem se toho může říct mnohem víc. Na druhou stranu, určitá míra té závaznosti špatná není. Tahle ta koncepce je vlastně součástí něčeho, co bude zapsaná územní studie. Ale určitě z ní nebude jako zapsaný všechno a myslím si, že o tom ještě budeme mluvit hodně s městem, co je jako účelný z toho učinit součástí té zapsané územní studie, aby to neškodilo tou předeterminací a co už prostě účelný není. Takže nějaká závaznost tam bude a myslím si, že o tom teprve teď s městem jako budeme debatovat, respektive spíš město o tom bude uvažovat, pak nám to jako zadá. Ale myslím, že to hodně jakoby vznikne i z toho, až budeme vidět, co tam všechno máme za informace, který z nich prostě město chce zezávaznit a který chce nechat v té iniciační rovině. Když tak paní Jirka Křenková, jestli jsem to neřekla přesně, tak mě když tak to jdou přesní. Jo, je to tak, no, tak takhle. Tak, naváže další otázka. Pokud ne, tak mě by zajímalo, ještě to prohlubme, do jakého detailu vy v té koncepci můžete jít, protože když si vybavíme, jak jste mluvila o detailech, o těch jednotlivostech toho veřejného prostoru, mluvila jste o kmenech stromů, dlažbě a podobně, mimochodem paní architektka umí krásně dlaždit, že jste to byla vy, kdo v Praze vydláždil ulici? Ne, nedělali jste. Jednu, no. A teď je která jako ulici, jako ulici. Ne, jedna, pod jednou ulicí jste podepsaná, mě teď vypadlo jméno. Tak možná Kotce, to byla taková. Kotce. V Kocích. Kotci. Jo, to Kotcích. Bylo, no. Tak si tam všimněte dláždění, až půjdete v Kotcích, dláždíme, tak tam pod tím je podepsaná paní architektka. Takže to je ten detail, dlaždička, který jako určitě oceňujeme, prostě je to hmatatelné, detailní, ale může jít do takového detailu ta koncepce, kterou chystáte pro Olomouc? No, takhle, obecně, my můžeme jít do jakého detailu chceme.
teoreticky, ale taky do jakého detailu zvládneme. Je potřeba si představit, že se zabýváme celou Olmoucí a je úplně jasný, že koncepce nenamaluje skladbu dlažeb ve všech ulicích, ale když jste vlastně ten detail ukázala na dlažbě ulice, tak on ten detail je vlastně trošku jako zároveň skrytý v těch principech. Jo. To znamená, kdyby třeba ulice v Kocích byla v Olmouci, tak ta koncepce nebude kreslit ulici v Kocích, ale bude říkat řadu principů typu, že třeba v historickém centru města je dobře někde srovnávat dlažby do jedné výškové úrovně a tak dále, principů, který potom zadavatel nebo architekt, který se už bude zabývat nějakou tu ulicí, jako například ulicí v Kocích, ho trošku povedou v tom, jakým směrem se má ubírat. Takže jakoby ten detail v tom je jako trošku skrytej. Děkuju. Rozumím. Dotazy? Ano? Vydržte. A já bych se chtěla zeptat, jaký ohlas vlastně na tady tu nebo na ty koncepce, které jste vytvářeli třeba pro Prahu nebo pro ty další města, tak jaký na to byl ohlas a jak se to daří naplňovat? Co je to ohlas? Jaký byl ohlas? Jaké byly reakce? No, já si myslím, že já už dneska mám i takový jako vlastní ohlas, jo? Protože už se třeba na tu kancelář veřejného prostoru, na to, co udělal, protože už tam nejsem, na tom IPRu už vlastně trošku koukám, jako už si sama dělám ohlas, jako jak to teď vidím z dálky. Jo? A nejsem k tomu vůbec jenom jako nekritická, ale jako jestli je nějaká rovina, kde se jednoznačně dá říct, že je ten hlas pozitivní, myslím zvenku a já ho mám zevnitř, tak si myslím, že jsou tam nějaké věci, na které se všichni shodnou, jo? A to není málo. Jakože třeba ty veřejné prostranství města, prostě to, že se zvedly jako samostatný téma trošku architekti, potom politici, to, že třeba v rozpočtu mají mít svoji vlastní kapitolu, že je to opravdu něco, když se třeba i hodnotí nějaký projekty v městě, tak jedna z kategorií toho hodnocení by měla být opravdu kvalita těch veřejných prostranství, ne, že to nějak skovaný jako dřív, jakoby někde mezi tím, ale opravdu jako samostatně. Tak to jsou věci, na kterým jsem byl odhlas vždycky jednoznačně pozitivní, že to je dobře, že tenhle posun je dobrý. Ohlas na ty jednotlivé věci samozřejmě je dost často polemický, ale tam si zase jako troufnu říct, že to je vlastně jako smysl té věci, protože ono jako vlastně ten cíl toho udělat si z těch veřejných prostranství téma v sobě taky obsahuje to, že součástí toho tématu je, že se o tom začíná mluvit, jakože že vůbec najednou ty lidi, že se to pomenovává, že to pomenovávají politici, že to pomenovávají architekti, že to pomenovávají lidi a třeba se o to i hádají, ale to už je jako vlastně taky úspěch, jo. A jako jít do detailu ohlasu na nějaký jednotlivý koncepce, to asi na to nemáme, jakoby nemáme. Uvidíte, jaký bude ohlas v Olomouci, no. Já si myslím, že ohlas třeba, pro mě je ohlas fajn, že tu jako sedíte, jo, že je vidět, že veřejné prostranství prostě někoho jako zajímají. Tak to, i to já bych jako, mě by potěšilo, jako, že už je nějaký ohlas vůbec toho postavení toho tématu do centra pozornosti. Jestli teda jste se ptala na tohle, jestli jste měla jako úplně jako konkrétní, tak se zeptejte konkrétně, jo, jak klidně vám ji řeknu. Mě víc se asi zajímalo, jak se to právě daří naplňovat, nebo nevím, jak je to dlouhá doba od toho, naplňovat. Co se to v Praze vlastně realizuje. Tak, my jsme na začátku hodně jezdili po těch různých městech, které jako máme vzory, Kodáň a tak. Ty naši kolegové nám říkali, nebuďte jako smutní z toho, že 10-15 let neuvidíte v tom městě okolo sebe výsledky té vaší práce. První 10-15 let to neuvidíte okolo sebe. Šlo to trošku rychleji, protože si myslím, že třeba, že tady v těch Čechách že byl hrozný jako ten podtlak, ten, jako ta touha potom. Takže si myslím, že v té Praze po 5 letech už to vidíte na ulici a vidíte hodně hlavně takový ty malý detaily, jo, že najednou zastávky jsou prostě spojený s chodníkama. Taky vlastně to jako ještě důležitá věc, jo. Ono jako záludný na kvalitě veřejných prostranství je, že když to dobře funguje, tak si toho nevšimnete a všimnete si toho, když je to blbě.
Takže to, že se to daří, je o tom, že najednou prostě vám to připadá normální. Prostě tramvajová zastávka je spojená s chodníkem. Nezakopáváte o žádný sloupy, který tam nemají být, a o žádný krámy. Jsou najednou v ulicích stromořadí. A ono vlastně, to není žádná věda. Jo? To jsou věci, které jako vypadají jako samozřejmost, ale celá ta práce je o tom, tohle tu zdánlivou samozřejmost strašně urputným způsobem zrealizovat. Jo. Ten veřejný prostor to není nějaká autorská tvorba nějakých šilných jako designových výmyslů. To je spíš o tom vlastně dostat ty věci do toho přirozeného světa. Takže bych řekla, že když jako vidím okolo sebe, že najednou mi ta ulice připadá, že je v pořádku, normálně a přirozená, tak se zakoukám a najednou vidím tady se propsal třeba už manuál. A co považuji za strašně důležitý, a teď budu jako úplně konkrétní, a myslím si, že je to důležitý i pro Olomouc, je okamžik, kdy vlastně ty principy a pravidla už jako nerazí jenom architekti, ale kdy je jako určitou samozřejmost, což se v Praze už z části, jako nejsem jako přeidealističtěla, ale z části se to prostě děje. Už je třeba vezmou za svý technická správa komunikací nebo dopravní podnik, jo? Že najednou oni tu věc už prostě udělají jako správně, aniž by u toho měli toho architekta, který by jim připomněl, že, na to, že prostě na to musí myslet. A to třeba považuji jako za obrovský vítězství. Jo? To by se vám tady povedlo, že už nebude muset prostě odbor, prostě architekt nebo ty jedno města nebo ty jednotlivé architekti jakoby hlídat ty technické služby a tak dále. Tak to je třeba pro mě nějaký zlom. Tak si to bylo trošku konkrétnější teď. No. Jo, to bylo pěkný. Tak ještě dotazy. Pan architekt Dobenau si dělá přímo poznámky. To je. Když už tak se zeptám, do jaké hloubky bude ten elaborát, ta studie zpracována, jestli by v ní, v jejím rámci, mohly vzniknout ulice, u kterých sedíme, řešení teda konkrétní ulic, to znamená s těmi hrubými zálivy, teďka ta poslední 8. května, nebo to je 1. mája, která to je 8. května a podobně, jestli vlastně tam budou doporučení na takové úrovni, aby se tohleto nestalo. Zrovna tak třeba mosty nové, které zapomněly na cyklisty a podobně. Bude to trošku jako s tou ulicí v těch kocích, jo. V mnoha vrstvách tam ty doporučení budou najít v obecné rovině. Budou prostě říkat, když ulice má, nebo ještě teda, já jsem vlastně neřekla důležitou možná věc, to jsem asi měla říct. Ta koncepce totiž kromě toho, že se zabývá celým městem v nějaký jako rovině, v nějakém větším měřítku, nějak obecně, tak ona tam teda ještě má, to je vlastně v tom zadání, který jsme dostali, to po nás město chtělo, 30 klíčových veřejných prostranství, kterýma se opravdu jako zabývá do většího detailu. My jsme to tu dneska neukazovali, ukážeme to v tom září na tom dnu architektury, protože tam ještě nejsme tak daleko, aby jsme někoho nevylekali, že tam najednou najde nějakou čáru a puntík a řekne, ježišmarja, tadyhle jste mi prostě poskáceli nějaký můj strom, nebo jste mi zničili parkování mého auta. A ty skutečně půjdou do trošku většího detailu, ale ve schématech. Jo? Jako kdybych třeba prostě měla říct tu jednu ulici, tak to nebude o tom, že tam bude tady čára, hranice chodníku, tady je přesně parkovací záliv, ale budou tam určitý schémata, jako třeba tady v tom úseku má to parkování ubejt, přibejt, tady v tom úseku má vzniknout linie stromů, ale nebudou tam prostě ty stromy konkrétně, ale bude tam třeba ta zelená čára v tom schématu. Tak to je nějaká větší podrobnost, která bude v těch 30 prostranstvích. A těch 30 prostranství nejsou vlastně ani jako ty nejdůležitější třeba investičně, jakože je to těch 30, který teď město má vzít a zrealizovat. Ale spíš jsou takový jako typový, aby se tam ukázaly všechny různé problémy charakteristické na sídlišti, v centru a tak dále, v ulici, náměstí, u řeky a tak dále. Aby vlastně podle nich se v těch principech dalo i trošku řídit jako u těch podobných případů, u podobné ulice. Takže jsou vybraný spíš jako z hlediska typových příkladů.
Protože kdybychom dělali nejdůležitější, tak tam najednou máme celý centrum a tak, a to vlastně jako nechcem. Chceme trošku, aby zatím byla vidět pořád celá ta Olomouc. Takže jsme je vybírali sami, vlastně to město, nebo spolu s městem teda, ale nebyli jako předem určený a vybírali se právě na základě těch kritérií, co jsme na tom chtěli ukázat. No, jako já tuším, že my tady dneska jako sklameme spoustu lidí, kteří by hrozně rádi, aby jsme odevzdali knihu o 5000 stranách, kde najdou každou tu konkrétní ulici už v studii a každý to náměstí, ale to je trošku běh na dlouhou trať, no. Já si myslím, že opravdu jako, nechci to přehnat, jo, ale že když takhle píchnu, že když prostě píchnu prostě jakéhokoliv místa v Olomouci, tak jak říkala Terezka, a teď si řeknu, je to lokální ulice, ta ulice je v blokové zástavbě, prostě si to jako dokážu popsat, kam mi zapadá, tak ke každému místu najdu nějaký principy, to si troufám říct. Ale musím si to místo jako dobře zařadit tak, abych k němu uměla najít ty obecnější věci. Jenom úplně jakoby organizačně to, na co se koukáme, je vlastně první etapa, která je nějaká obecnější, čeká nás etapa druhá, kde se právě předpokládají principy k tomu jakoby architektonickému detailu, dlažbám, šířka ulic taková a taková odpovídá opatřením takovým a takovým. To je jenom organizace. Obrazovce, ale takhle to vždycky ke každému tomu jednosti 30 je takový katalogový list. Vlastně tam jsou potom vlastně ty principy trošku detailnější. Já bych na to s dovolením navázala. Mě by zase zajímalo, nakolik se vám daří, nebo máte čas prostudovat už existující, ať už územní studie, anebo právě koncepce od modrozelené infrastruktury, přes cyklogenerál, nevím, k koncepci zeleně například. Jo? Jestli jsou to už existující dokumenty, podle kterých úředníci více méně jedou, ale nebo, jak máme zkušenosti z Olomouce, spíš nejedou. Jestli jste měli možnost se jim věnovat a třeba je podrobit kritice a jdete, pokud s nimi nesouhlasíte, tak to navrhujete podle sebe, anebo se snažíte jako implementovat to, že už něco existuje a vy na to nějak reagujete? To je důležitá otázka. Těžce, jako vlastně těžká práce se v tom jakoby zorientovat, ale myslím, že to opravdu jako ani město nepodceňujeme. Součástí té koncepce je nějaký zmapování, že opravdu jako jsme se snažili spolu městem teda dát dohromady všechny věci, které existují, zejména zapsané územní studie, ty tam vlastně jsou i zanesené, strategie zeleně a tak dále. Takže nějaký jakoby zmapování tam je. Ten samotný generál, ta hlavní mapa, ta je udělaná na základě vašeho platného územního plánu a struktury veřejné prostranství v územním plánu. To my jsme vlastně jakoby povinni respektovat. V té mapě je i informace o těch existujících územních studiích, informace o generálech a tak dále. I v jako mapovém podkladě. Potom v tom větším detailu, třeba u těch 30 prostranství, kde samozřejmě narážíme na to, že někde jsou ty územní studie, tak vždycky to tam jakoby pro zmapování zaznamenáváme. A ta vaše jakoby otázka, jestli na to říkáme názor, je to takhle. Ta koncepce jakoby v čase by měla dokázat se dívat dál než všechny ty dílčí dokumentace. Měla by umět dívat se dál než územní studie, určitě dál než územní rozhodnutí existující a tak dále. Když se třeba u těch 30 prostranství jako vyloženě s tou územní studií stotožňujeme, tak tam napíšem, že se s ním víceméně dá vyjít, ale jakoby my ji nepřekreslíme do těch našich schémat. My do těch schémat prostě dáme opravdu podle našeho nejlepšího vědomí a svědomí ten ideální stav a je prostě na městě, jestli trošku tu studii k tomu přizpůsobí nebo ne. My tam dáváme základní klíče, ta studie z našeho pohledu je proto použitelná, že v podstatě míří hodně podobným směrem. Když narážíme na územní studii, která nám připadá, že je úplně jako v rozporu, tak to tam zmiňujeme taky. Ale neříkáme, jak se má předělat. To už je prostě na městu. Má od nás klíč, že jako v dlouhodobém ideálním cíli si myslíme, že nesměřuje tam, co ta celková koncepce například. Rozumím.
To je možná i dotaz na paní architektku Křenkovou, čili vedoucí útvaru hlavního architekta v Olomouci. Jestli se to dá vnímat tak, že ta hierarchie bude nastavená tak, že koncepce veřejných prostranství, kterou si schválíte, nevím, kdo to bude schvalovat, jestli rada města, až to bude hotové, bude jakoby nadřazená těm ostatním. Dá se to tak chápat? Můžete mi to vysvětlit? Určitě bychom rádi, aby to schvalovalo zastupitelstvo, tak jako strategii zeleně, modrozelenou infrastrukturu, takže zastupitelstvo, ale samozřejmě ono je potřeba to vidět v kontextu platné legislativy, se kterou my samozřejmě musíme pracovat, protože tady tyhle koncepce, pokud je schválí zastupitelstvo, tak jsou hlavně podkladem a jsou závazné pro samosprávu. Když to územní plán je dokument, je to územně plánovací dokumentace, která vychází ze stavebního zákona a tím se musí řídit de facto při svém rozhodování i státní správa, čili stavební úřad. Čili ono to vychází z toho principu legislativního, ale my samozřejmě jako samospráva se snažíme ty schválené koncepce uplatňovat a proto je samozřejmě máme, aby jsme tu oporu v nich dlouhodobě nalézali. Děkuju. Už jsme se dost zamotali do těch, jak to říct, technokratických detailů, ale můžeme se vrátit ještě k jiným momentům té přednášky, k té teoretickému zázemí kontinua, k umění ve veřejném prostoru. Máte nějaké dotazy? No, prosím. Zabere mě aj kamera tady přesto, jo? Dobrý, super. Dobrý den. Já se přiznám, že jsem laik, nejsem architekt, jo? Takže kdybych měl prostě ten dotaz moc hloupý, tak to je možné a respektuju to, ale mě by zajímalo, jako jestli ty principy nebo ta koncepce dávají dostatečnou svobodu třeba nějakému architektovi, který bude něco navrhovat, řekněme v Olomouci, a bude chtít je splnit, tak jestli ale dávají dostatečnou svobodu tomu architektovi, aby tam pořád měl ten svůj nějaký rukopis? Tak za prvé přednáška nebyla jenom pro architekty, protože veřejná prostranství nejsou jenom pro architekty, takže to je úplně v pohodě. Architekt tam vždycky bude mít dostatečný prostor pro svůj rukopis z hlediska formy, skrze kterou dosáhne těch cílů, které jsou převážně jakoby v té spíš jako funkční a uživatelské rovině, který mu vlastně ta koncepce říká. Jinými slovy, teď to jako přeženu, ale když bude dělat třeba ulici, o které koncepce říká, že do budoucna by měla být opravdu pobytová celoměstský významná ulice, která má otevřený partery do ulice a tak dále, a architekt by se rozhodl, že z ní chce udělat dopravní tepnu lemovanou vjezdy do garáží nové zástavby, tak tuhle svobodu nemá. Ale když jakoby dodrží ten cíl, dělám pobytovou ulici, o který si uvědomuji, že do budoucna má být nějaká jakoby stěžení celoměstská, ale ty partery domů chci udělat kulatý, hranatý, takový makový a prostě stromy chci mít zase takový, tak to samozřejmě má. Je to forma versus cíl. Koncepce stanovuje cíl, architekt formu. Zjednodušeně teda řečeno. Hej, hola, ještě nějaké dotazy? Tak já přece jenom ještě využiju posledních 10 minut. Vraťme se k umění ve veřejnému prostoru. Ve veřejném prostoru chci to využít, protože budou následovat hned dvě diskuze v rámci našeho letního programu 14.7. Přímo diskuze umění ve veřejném prostoru. Máme tady Magdalenu Petrákovou z Kreativní Olomouce, která tuhle debatu iniciovala. Můžeme prozradit, že přijede například Pavel Karous, Marie Foltínová, která má za Galerii hlavního města Prahy na starost právě sochy ve veřejném prostranství. A další hosté a potom zase v srpnu bude diskuze o street artu, jo, taky téma, které sedíme v dobrém prostředí, takže ho máme pěkně načaté už teď. Ale paní architektka, vlastně tím konceptem receiverů
šla tak trochu jako z kůží na trh, jo? Že ona sotva zpracovává nebo je v polovině práce na koncepci veřejného prostranství veřejných, tak vlastně má už odvahu zabydlet veřejné prostranství Olomouce nějakým jako konkrétním aktem. Tak bych se chtěla zeptat, jak byste si představovala, kdyby třeba město se toho chopilo, toho nápadu, jak byste si představovala zprocesovat takovou věc, jak si obhájit, že člověk, který zpracovává koncepci veřejných prostranství, tady nechá i tu stopu, jakože se podepíše, když odejde z toho města. Jak to udělat? To musím nějak čelit té otázce. Tak především je to úplná jako náhoda, jo? To, že tady je to spojené do jedné prezentace, ten receiver jako vůbec není součástí té koncepce. Vůbec. Ten vzniknul vlastně na základě, a to, že jako tady máme tu přednášku o veřejném prostoru jako kontinu, vlastně taky nemá nic společného s tou koncepcí. To je jenom nějaká jako souhra šťastných okolností, že vlastně nás trienále oslovilo, aby jsme k tomu tématu kontinuum řekli něco veřejné prostranství spíš na té bázi teoretický, který se já věnuju nebo se věnujeme. Nicméně pochopitelně zvědomím, že tady zároveň děláme koncepci veřejných prostranství, což je vlastně šťastná souhra trošku jako, že ten architekt ještě víc jako nepředstavuje jenom výsledek, ale jako umožní vlastně těm lidem trošku vidět do jeho hodnot, do jeho filozofie, do toho, jak sám vlastně o tom městě přemýšlí, protože konec konců pro mě tohle to jako někdy důležitější než ten výsledek. Já jako si myslím, že je strašně důležitý jako vědět, jaký ten architekt má hodnoty a jak vlastně to město vnímá, takže takhle se to sešlo. No a protože Triennale je prostě umělecká výstava a protože zároveň jsme byli vyzvaní udělat ten dočasný objekt nějaký v rámci toho Triennale, jenomže protože hold jsme ty architekty, tak jsme udělali objekt trošku jako pořádnější, tím pádem jsme ho nestihli udělat v rámci Triennale a tím pádem je tady jako určitá nabídka intervence jako jaký pozůstatek po Triennale nebo řekněme nějaký jako vzpomínka na Triennale, já nevím, na to téma toho kontinua, která už asi jako vlastním samostatným životem jako nějaký projekt toho města může být. Ještě je na tom zajímavý to ještě budu jako na sebe přísnější, než byla paní architektka. Já jsem totiž taky spoluautorem metodiky, knížky umisťování výtvarných děl na veřejná prostranství Prahy, která je velmi jako přísná v tom, jaký má být proces vzniku uměleckých děl na veřejné prostranství a velmi kritizuje metodu, a teď budu na sebe jako už úplně nejkritičtější, velmi kritizuje metodu, kdy se to jako vezme od opačného konce, jako třeba Lev na Malostranském náměstí, že máme hotové dílo, ještě jakoby zatížený emocema, protože někdo se na něj složil, prostě objednal ho, notabene symbolizuje nějakou opravdu jako významnou věc, kterou nejde kritizovat, ale nejdřív je hotové dílo, autor prostě ho nedělal pro konkrétní místo, je to nějaký dar městu a teď se prostě začne hledat to místo, což by ještě nebylo tak strašný, kdyby byla volnost hledání, ale většinou tady v tomhle případě třeba ten spolek, který to dílo řekne a my ho chceme jako na tom, na té malé straně, na tom Klárově. No, ale tady právě, jako bych řekla, je právě zajímavý ten příběh v tom, že ten receiver vlastně do toho jde z té druhé strany, jo. Je to vlastně ta jakoby mobilní věc, která není tam od toho, aby jakoby zůstal na tom místě trvale, ale je právě od toho, aby jakoby sledovala nějaké přemýšlení o těch veřejných prostranství a iniciovala, doprovázela ho. Takže jako já nevím, jak bych to měla říct. Jde to vlastně z druhé strany, že teprve upoutává pozornost na to veřejné prostranství a pak může jít jinam. Jo, nevím, jestli jsem to zodpověděla. Čímž nechci říct, že by jako mělo být úplně dočas, jako ta doba by nějaká asi měla být, jo? Protože přece jenom je to pevný prvek, jako nemyslím, že by tam měl být týden nebo měsíc, ale ten smysl je vlastně být tam po tu dobu, kdy to má smysl a pak jí dál. A pro mě je to nějaký jako i symbol právě toho kladení důrazu na to, že cílem těch veřejných prostranství je ten člověk. Je to prostě takové jako trvalý jako symbol toho, přístupu k těm veřejným prostranstvím. Takže ještě to řeknu ještě jinak.
smyslem jeho není jako ta, to estetičtění toho projektu, že je tam nějaká jako krásná socha. Samozřejmě, že to musí jako tu estetiku splňovat a to místo to musí jako pořád poznášet. Ale smyslem je vlastně ta myšlenka, to upozornění, to, ten zážitek toho, že si na něm uvědomuju, někde si to tam i přečtu nebo poslechnu, tak daleko nejsme, že si vlastně, že mě to přinutí jako prožít si to místo, takže úplně poslední, co k tomu řeknu. Vlastně i jeho cílem je to veřejné prostranství okolo, ne jako on sám. My tam proto, abyste si jako nekoncentrovali na něj, ale byste díky němu se soustředili na to veřejné prostranství a tedy už jsem v souladu se svou metodikou nebo s naší metodikou, protože vlastně jakoby hlavní teze toho manuálu umisťování těch výtvarných děl na veřejné prostranství je, že když se umístí nějaký výtvarný díl na veřejné prostranství, tak tam nesmí být kvůli sobě, že vlastně, což se vlastně strašně často děje, že to veřejné prostranství, že ta socha ho jako vlastně až jako zneužije jako takovou svoji galerii, takový piedestal, aby se ukázalo. A to prostředí je mu v podstatě jako úplně fuk. Ale že vždycky se musí hodnotit to, že je tam proto, aby to prostranství nějak pozdvihlo, aby spolu s ním to prostranství bylo lepší, aby dohromady tvořili jako lepší celek, než by býval byl, kdyby tam to dílo nebylo. A tohle je právě vlastně tady ještě zakcentovaný tím, že to dílo tam navíc ještě vůbec není kvůli sobě, ale jako jenom kvůli těm veřejným prostranstvím. Tak. Moc pěkný. Děkuji, že jste ustála moji pichlavou otázku a myslím si, že to byla jako krásná tečka. Pokud ovšem někdo nemá ještě poslední otázku. Pokud ne, tak myslím si, že u toho můžeme zůstat. Moc krát děkuji, že jste nás navštívili. My děkujeme, že jste tu s náma byli. Ano. A ještě se teda určitě uvidíme, jako myslím, v rámci koncepce. Určitě. Takže ještě jednou vás zvu i na výstavu Triennale. Ostatně byla řeč o intervencích ve veřejném prostoru, které vznikly taky v rámci samotného trienála ve spolupráci s brněnskými architekty. To říkám taky proto, že tři z nich přijeli. Za nimi stojí velký kus práce v Hejčíně. Výstava, kterou jsme teď ale přesunuli nahoru, taky je součástí trienále, takže si můžete prohlídnout. A potom další dvě intervence jsou přímo ve městě, jednak otevřená Proluka, kde má stát v budoucnosti Středoevropské fórum Olomouc. Tam zase jiná skupina studentů vlastně nabídla kus našeho prostoru městu. Jo. Jakoby expandovali jsme zevnitř ven, což bylo takové úplně jednoduché gesto, jak to naše univerzum muzejní, institucionální rozšířit ven. Bohužel se nepodařilo zrovna tuhle akci tam uskutečnit. Máme ambice toho 14.7. už to dotáhnout do konce, nesmí přijít vichřice a podobně, která nám tam včera zdemolovala stan a podobně. A ta třetí intervence, pod kterou jsou podepsaní studenti Ústavu experimentální tvorby z Brna, je tady kousíček v univerzitní ulici, když zabrousíte do Konviktu, čili Uměleckého centra Univerzity Palackého, tak tam uvidíte takovou zvláštní lešeňářskou konstrukci. A ta teda má v sobě spoustu skrytých významů, interpretujících právě to, kdo má nárok a čím obsazovat veřejný prostor. Všude najdete tady ty letáčky, abyste si to mohli sami nastudovat, nebo sledujte ten doprovodný program, kdy se tam můžeme potkat i osobně. Ano, paní architektka Křenková ještě. Já jenom bych si dovolila vás všichni upozornit, že ve čtvrtek 30. září celé odpoledne bude v oranžerii ve Smetanových sadech představena ta návrhová část koncepce veřejných prostranství. Bude vystavena, budou přítomní zástupci MCA ateliéru, útvaru hlavního architekta, kdokoliv v tu dobu tam může přijít, pobavit se na to téma. A bude i ve 16:00 odpoledne nějaká přednáška. Samozřejmě je možné zase klást dotazy, debatovat a byla bych ráda, kdyby tady to téma se dál rozvíjelo v Olomouci a koho z vás to zaujalo, tak abyste přišli. Děkuju. Děkujeme taky za pozvání a loučím se s vámi. Pokud vím, tak místní bar, muzejní kavárna The Story Begins and The Story Begins nám nachystala něco malého jídlu. Kdo si chce něco koupit, můžeme posedět a pokračovat už ve volné diskuzi. Ještě jednou děkuju za vaši přítomnost tady.